Hledáte nové bydlení v Uherském Hradišti? Sadská Výšina je pro vás ideálním řešením. V krásné slunné lokalitě s výhledem na široké okolí vyrůstá 68 bytů od jednopokojových po třípokojové s kuchyňským koutem. Každý byt má balkon nebo terasu a zděný sklep v ceně. Pro zaparkování vašeho auta bude sloužit nově vybudované vyhrazené parkoviště. Sadská Výšina, to je váš nový domov. Pozor, v nabídce je posledních 12 volných bytů. Více na www.sadskavýšina.cz.